Já bych jenom rád navázal na to, co tady říkali předřečníci, pan Prokop a paní Kolínská. Pan Prokop poukazoval na systémy, které k ním patří bohužel Česká republika, to znamená, kde se nůžky v oblasti vzdělávání rozevírají podle socioekonomického statusu a jsou i systémy, které to tak nedělají. Já jsem teď cestoval po Skandinávii a Finsko je známé tím, že má v zemích OECD nejmenší rozdíl mezi výsledky dětí, které jsou nejhorší a nejlepší a také velice dobře dokáží eliminovat vliv socioekonomického statusu na výsledky vzdělávání. Je zajímavé položit si otázku, čím to je způsobeno, jestli to je jako tak dovolím vzdělávacím systémem. Ale pochybně ano, protože oni ten vzdělávací systém skutečně zodpovědně vypracovávají, ale daleko důležitější je si všimnout, že tam existuje něco jako společenská shoda a shoda na společen, na něčem, co bychom nedefinovali jako veřejný zájem. Jestli ten veřejný zájem je jednou stanoven, tak je jedno, jestli jste pravicový nebo levicový politik, ale prostě ten veřejný zájem nějakým způsobem prosazujete a děláte to třeba 20 let. A strašně důležitý. Protože najednou vlastně ti učitelé, ti rodiče vidí, že tam je jakási politická společenská objednávka a nepochybují o tom, že je to dobře. My se tady pereme, teď bych chtěl navázat na novou legislativu týkající se inkluze. Ve Finsku nebo v Norsku tohle prostě funguje 15-20 let kontinuálně se něco rozvíjí. My se tady pereme nejvíce s tím, nikoli s tím, že bychom nebyli schopni, že bychom byli hloubější než Finové či Noři, ale pereme se s tím, že nejsme schopni definovat si ten veřejný zájem a skutečně něco 10-15-20 let dělat. To je největší problém, který tady máme. Takže je dobrý se nad tím zamyslet. Paní Kolinská, vy jste musela být na nějaké třídní schůzce v mé škole, to je neuvěřitelný, v roce 2015, protože jste mluvila tady o třídní schůzkách, které probíhaly poněkud dříve, ale to se opakuje pořád. Bohužel teda mi paní Štolka neřekla, že mám pravdu a že jsem dělal dobře, že jsem to řekl, jo. To je ten jiný rozdíl. Skutečně zajímavé je, že daleko jednoduše mluvíte s těmi učiteli. Často na tom, že se nějaká změna provede, když s těmi rodiči, já jsem se setkal v roce 2013, kdy jsem řešil ten problém, tak jsem se setkal s militantním odporem rodičů vůči naprosto zcela iracionálních důvodů. Když jsem jim poslal takovou drobnou analýzu rámcových vzdělávacích programů a tím, jestli ty úkoly, které paní Michalka dává dětem, s tím nějak souvisí, tak mi bylo řečeno, rodičkou, matkou s vysokoškolským vzděláním, která se používá svůj vysokoškolský titul v e-mailové komunikaci, že i nějaké rámcové vzdělávací programy ale vůbec nezajímají. To, asi to znáte, já vidím, že je tam jako normální reakce. Je to zajímavá zpráva o stavu tohoto světa. Tak já se pustím do toho, co bych tady měl prezentovat, protože čas chvapí. Já se budu snažit být stručný. Edwin se podílel svou konzultací a s v podstatě nějakou referencí k tomu, že projekt Vězněná škola, který za ním stojí investor, který se jmenuje Barman Kříž, tak si objednal u NMS Market Research, což je vlastně taková organizace, která dělá marketingové průzkumy, průzkumy veřejného mínění, objednal si průzkum mezi českými rodiči. Byl proveden na vzorku 1035 rodičů, kteří mají děti ve věku 2 až 11 let, to znamená pokrývají zejména mateřskou a základní školu. Nevylučuje se samozřejmě, že mají starší děti zároveň, ale to kritérium bylo nastaveno takhle. A nejprve byl proveden kvalitativní průzkum formou jakési focus group, kde byly zjištěny také základní názory a postoje rodičů v téhle věkové skupině dětí. Na základě toho pak byl sestaven dotazník a byl proveden ten kvantitativní průzkum, z něhož pochází tyhle výsledky. Zajímavé je, tohle je vlastně takový vůbec celkový názor rodičů na veřejné školství, na systém veřejného vzdělávání. Jak vidíte, protože většina rodičů je se stavem veřejného vzdělávání spokojená. Ale je tady dobrá třetina lidí, kteří jsou více či méně nespokojeni s tím, jak veřejný vzdělávací systém funguje, jaké vzdělávání poskytuje. Zajímavé u tohoto výsledku je zdůraznit, že se jedná o lidi, kteří mají vyšší vzdělání a mají vyšší socioekonomický status.
To znamená, že to jsou ti, kteří v té společnosti svým způsobem určují směr a určují charakter té společnosti, protože jsou to ti takzvaní decision makers, to znamená, kteří dělají ta rozhodnutí za ostatní. Jsou to ti názoroví vůdci velice často, protože ovlivňují svými názory to své okolí. A je to velmi důležitá zpráva, protože se to do značné míry odráží v tom, co se děje v současnosti, a to je, že vzniká stále více škol, nejenom mateřských, ale i základních, které se vymykají tomu veřejnému vzdělávacímu systému a chtějí vlastně poskytovat něco jiného, než poskytovat veřejný vzdělávací systém. Tady jsou různé interpretace, proč se tak děje. Samozřejmě můžeme říkat, že to je určitý vliv toho být větší míry elitářství v české společnosti, ale nemusí to tak být. Řádky škol jsou takové typické rodičovské nebo komunitní školy, které skutečně se snaží jenom o to naplnit školu nějakým jiným obsahem a nějakou jinou formou. Každopádně stále více rodičů volí určitý opt-out z toho veřejného vzdělávacího systému, což v konečném důsledku může, pokud se podíváme na společenský dopad takové iniciativy, to může vést k tomu, že se skutečně ty nůžky budou stále více rozšiřovat, protože kdybychom to vzali do důsledku a skutečně 30% nejvzdělanějších a nejbohatších rodičů odešlo z veřejného vzdělávacího systému a zůstalo tam jenom 70% ostatních, no tak tady vznikne nějaká kasta, nějaká elita, že, která se bude ty své děti vzdělávat mezi sebou a tím pádem vlastně nebude docházet nějaké sociální reprodukce, nějaké sociální koheze, nějaké sociální soudržnosti. Takže je to velmi, může to být nebezpečný trend, může být pozitivní v tom, že si ten veřejný vzdělávací systém tohle uvědomí a bude se snažit vlastně udržet ty rodiče v rámci toho veřejného vzdělávacího systému a bude poslouchat daleko bedlivěji to, co si vlastně přejí. A k tomu dojdeme v následujících slajdů. Tady je pouze přepočet vlastně na voliče, no tak jak vidíte, tak asi pro politické strany 6,75% voličů asi není úplně tak jako podstatná skupina. Není to málo, ale není to asi zase něco, za co by se současní politici tolik museli prát. Tak a tady docházíme k tomu, co vlastně rodičům připadá důležité, nebo co si myslí, že by škola měla poskytovat. Nevím, jestli všichni dobře vidíte. Každý ten sloupec označuje jednu z oblastí, které by škola měla nějakým způsobem obstarávat. Jednička jsou základní znalosti, dvojka všeobecný přehled souvislosti, trojka sociální dovednosti, čtvrka zodpovědný přístup, pětka samostatnost, šestka touha dále se vzdělávat, sedmička příprava na život v praxi. Ty zelené části těch sloupců označují to, jestli si to ti respondenti považují za důležité. To znamená, vidíte, že u těch znalostí v tom prvním sloupci většina lidí si skutečně myslí, že škola by měla něco takového poskytovat. A jak vidíte, pak už to variuje vlastně různě, nicméně ten důraz na ty ostatní oblasti vzdělávání je u těch rodičů celkově menší. Nicméně opět zase ten stejný případ. Větší důraz, dejme tomu na sociální kompetence, samostatnost a tak dále, mají většinou lidé, kteří mají vyšší vzdělání a myslí si, že by to škola poskytovat měla. A ono to, jak uvidíme dále, tady je názor, jestli to ta česká škola skutečně poskytuje. Těch znalostí, jak vidíte, tam to vesměs velmi dobře koreluje s tím, jak si myslí rodiče, že to je důležité a skutečně podle většiny rodičů znalosti česká škola poskytuje. Ale když se podíváte na všechny ostatní kompetence a dovednosti, tak už je ten podíl té spokojenosti rodičů vlastně daleko menší. To, že škola poskytuje zodpovědný nebo učí děti zodpovědnému přístupu s tím sociálním dovednostem, či je připravuje na život v praxi, si zcela myslí jenom relativně malé procento lidí. Nepoměrně větší samozřejmě procento lidí si myslí, že nějakým způsobem ta škola, co si vlastně v téhle oblasti předává, což pochopitelně předává, no tak přece jenom vytváří jakýsi kolektiv, vytváří nějakou sociální interakci,
Ty děti tam skutečně musí nějakým způsobem komunikovat, byť si můžeme klást otázku, jestli ta komunikace probíhá skutečně tak, aby se učili nějakým komunikačním dovednostem v jejich plné šíři a v jejich plném spektru. No, tak. A tady jsou taková krátká srovnání. Většina dotázovníků se shoduje, že základní škola naučila je jakýmsi základním znalostem, že učí současné děti, ale jak vidíte vlastně v tom pravém sloupečku, čtvrtina rodičů si to nepovažuje za tolik důležité. Můžeme to opět dát do souvislosti s tím, že se velice často začíná mluvit o tom, že znalosti nejsou v podstatě už dneska na škole závislé. Já bych v tomhle okamžiku chtěl poukázat na to, že v brzké době vyjde nová kniha Tomáše Festka, co nového vzdělávání, a Tomáš Festek se tam tohle otázkou poměrně intenzivně zabývá. To, do jaké míry se vlastně znalosti, respektive naše možnost získávat informace, v úvozovkách osvobodili od vzdělávacího systému. Skutečně dneska máme řadu jiných externích zdrojů toho, kde můžeme získávat informace a znalosti. A je otázka, jestli vlastně škola by na to neměla reagovat tím, že bude jednak učit děti to, že tady takové zdroje jsou, jak s nimi pracovat, jak se v nich orientovat, a že třeba více času bude věnovat jiným kvalitám, jedné tomu právě těm, které třeba byly v tom, na tom předchozím slajdu. Zase, jo, zase bych chtěl upozornit na to, že tuhle otázku si většinou kladou lidé, kteří mají vyšší vzdělání a kteří mají vyšší socioekonomický status, a to znamená, že je tam jakýsi větší potenciál v tom, že oni jsou schopni tu společnost v tomhle tímhle způsobem přesvědčit. To je takové jakémsi mezidobí, kde vlastně se hledá to, kdo vlastně v té společnosti bude mít ten větší vliv, jestli ta majorita, anebo jestli ta menšina, která vlastně byla stávat tyhle postoje. Tady opět podobné srovnání. Rodiče si myslí, že dnešní děti jsou na budoucí život připravovány skutečně lépe, než byli, nebo více, než byli oni, což může souviset s tím, že škola skutečně absorbovala řadu požadavků, teď myslím škola obecně. To znamená, sami víte velice dobře, že téměř všechny školy se snaží o to poskytovat jakési lepší jazykové vzdělání, než tomu třeba bylo za dobu. Já jsem třeba ještě chodil na základní školu. Je to jakýsi trend, ty školy se přizpůsobují samozřejmě určité poptávce, a můžeme říct, že jazykové vzdělávání je skutečně jednou z těch nejdůležitějších součástí, a je to něco, na čem se vlastně i škola i rodiče shodnou. To je jedna z mála věcí, kde vlastně neexistuje téměř plný konsenzus, že je potřeba děti vzdělávat v jazycích. Otázka, jestli ta česká škola dělá dobře, já nevím. A pořád, zase, když si pomenu tu Skandinávii, tak je zcela běžné, že tam se s kýmkoliv bavíte na ulici, když se bavíte taky ve škole, tak je schopen mluvit anglicky. Ale já nevím, pořád se mi zdá, že Česká republika tohle nějak úplně nezvládá, a dokonce ani ne u té mladší generace, byť je vlastně angličtinou obklopená vlastně ze všech stran. Pojďme ale dál. Tady je zajímavé srovnání ty sloupečky s těmi červenými čepičkami, ty označují opět to, jak škola vlastně rozvíjí v těch jednotlivých oblastech, ta skutečná škola rozvíjí v těch jednotlivých oblastech se děti, a ty s těmi modrými konci, ty označují, jak by to měla dělat ideální škola. To znamená, že tam vidíte velmi značné rozdíly, velmi značné diskrepance v tom, jak si rodiče v tom průzkumu myslí, že škola rozvíjí a jak rozvíjet měla. Už jsme se o tom bavili, největší shoda je samozřejmě u těch znalostí. Jo, zase to jsou ty první dva sloupce. Ale tam u těch ostatních, ať už je to všeobecní přehled sociální dovednosti, odpovědný přístup a tak dále, tam už je podle rodičů velký rozdíl v tom, co by škola, ideální škola měla dělat a co škola dělá. Tak, tohle je taky zajímavá otázka, zajímavý graf. Hodně se vlastně mluví o tom, velmi často se mluví o tom, do jaké míry je schopná dnešní společnost předvídat, co se bude dít v budoucnosti. Žijeme ve stavu, kdy vlastně si uvědomujeme, sami si uvědomujeme, že nejsme schopni příliš předvídat to, co se bude dít. Dneska téměř všichni používáme smartfony, před 15 lety, před 10 lety jsme to ještě netušili, že tak bude.
že náš život, že vlastně smartfony se stanou našimi nejvěrnějšími přáteli. Ne, pokračuji, to je zcela normální. Ano, je to zcela to je normální, že vlastně v takovýhle situacích máme vlastně něco, co vlastně nám pomáhá organizovat náš život. Podobných technologických novinek a vlivů pravděpodobně přijde celá řada, ale nejsme schopni je předvídat. To znamená, že vlastně těžké, a rodiče se na tom shodují, že ani odborníci dnes nejsou schopni sdělit, co by ty děti měly potřebovat znát a co by se měly učit. Vlastně to nám před nás klade dost náročný problém, protože si vlastně musíme říct, co v té škole máme dělat. Na co ty děti připravovat. V podstatě jediná taková oblast toho, co jsme schopni říct, že by měli umět, tak je schopnost adaptace na nové podmínky, na změny. Je otázka, jestli to má být adaptace, nebo to má být akomodace. Jestli skutečně chceme, aby ty děti vždycky neustále přizpůsobovali, nebo aby si přizpůsobovali. Ale k tomu musí mít nějaké vybavení. A většina lidí, kteří o tom nějak přemýšlí, jak se shoduje na tom, že vlastně by to mělo posilovat jejich základní gramotnosti. Ale mezi základní gramotnosti už nepatří jenom číst, psát a počítat, ale mezi to patří právě orientovat se v informačních zdrojích, domluvit se v různých jazycích. A je pravděpodobné, že vlastně něco takového intuitivně se rodiče domnívají, by ta škola měla dělat. Tady je právě souhrn takových těch faktů, které dokládají, jak rychle se ten svět mění, jak těžké je předvídat, co se bude dít. Kde se nejatraktivnější zaměstnání ještě neexistuje, ještě takové těch, které existují v roce 2010. Velmi rychle se mění a velmi často se mění pracovní pozice, a to diametrálně, že vlastně lidé přecházejí z jedné oblasti do druhé, nedrží se vlastně na úboru data a tak dále. Já už musím, ano, už finišujeme. Peníze a status, ten osobní rozvoj. Zajímavé, jo? Většina rodičů deklaruje, že vlastně chtějí, aby ty děti byly šťastné, že jim jde o to, jako, aby měli jaký by sociální status a tak dále. Otázka je, do jaké míry je to jenom projekce. A individuální potřeby, ano, rodiče si myslí, že by škola měla naplňovat individuální potřeby dětí. A pravděpodobně očekává, že to škola nějak bude dělat. Je otázka, jestli skutečně jsou schopni vlastně do té školy jít a nějakým způsobem do toho sedět. Já mám zkušenost takovou, že vlastně, jestli jim o to jde, tak si o to vlastně neříkají v té škole. Naopak, mám dojem, že vlastně jsou spokojení s tím, jak ta škola funguje. A kde se děti ve věku spíš něco naučí, kdy, ano, no, když jsou motivované. A ty rodiče si to uvědomují, ale opět vlastně je tam velký rozdíl v tom, co deklarují, a v tom, jak se chovají vůči škole, jak vlastně prosazují vzdělávání svých dětí. Tak a tady je, to jenom vlastně shrnuje ty předchozí slajdy. Takže to asi nepotřebuju žádný zásadní komentář. Tady je ještě vlastně zajímavá věc, že vlastně do rodiče si nemyslí, že by děti musí být nutně jako rozřazeny jako podle věku do tří. Otázka je, co vlastně si myslí, že by to mělo být. Takže opět individuální přístup a opět vlastně domněnka rodičů, že škola příliš nepřihlíží k těm potřebám žáků, tak jak by měla. Tak, to je všechno. Já bych jenom, a už nebudu držovat, abych jenom chtěl naznačit nebo srovnat Centrum pro výzkum veřejného mínění. Se nedávno zveřejnilo průzkum mezi, jak se týkal vzdělávání a škol. A je zajímavé, že ačkoliv to nebyl průzkum, který se týká rodičů, tak téměř přesně, bylo to 29% respondentů, odpovědělo, že nejsou spokojeni s tím, jak funguje veřejný vzdělávací systém. Což do značné míry potvrzuje to, že tady je jakási 30% skupina lidí, kteří prostě se vzděláváním mají problém a myslí si, že by se mělo posunout někam dál. Tak to jenom pro jakési potvrzení toho trendu, který tenhle průzkum představil. Je to za pozornost. Tentokrát dáme prostor na jednu otázku. Dobrý den, Vábej, Libec. Já mám jenom dílčí dotaz.
proč bude jediný v tom případě, ale mě by zajímalo, když jste tam zmiňoval třetinu nespokojených a takže patří k nejlépe situovaným, jak pokud jde o vzdělání, tak potom na společenské postavení. A kolik se to týká, jestli ten výzkum dostačuje, na kolik se to týká rodičů dětí z víceletých gymnázií a nebo základních škol devítiletých? Já nedokážu úplně přesně rozlišit, protože ani v tom výzkumu myslím nepadla otázka nebo při zjišťování, že prostě ta identifikace těch rodičů nepadla tam otázka. A řekl, že to byly děti od 2 do 11 let. To znamená, že to pokrývá vlastně první stupeň a nikoliv víceletá gymnázia, protože můžeme mluvit o prvním stupni daleko více. Samozřejmě, říkám, nevím, jestli třeba ty rodiče, může se stát, že ty rodiče mají více dětí a to jedno z těch dětí je starší, to znamená, ty děti už jsou ve vyšším věku a nedokážeme to tady úplně přesně identifikovat, ale to jádro se týkalo mateřské školy a prvního stupně. Nicméně, dobrá otázka. Český systém, vlastně veřejný systém, poskytuje rodičům, kteří mají jakési jiné potřeby a vyšší cíle, které stanovují pro své děti. Jak tady pan Prochop ukazoval, že tak se to hodně to variuje podle toho, jestli ten člověk má vysokoškolské vzdělání nebo ne, tak poskytuje těm rodičům možnost jakési jiné cesty, to jsou právě víceletá gymnázie. Já chtěl upozornit na to, že teďka vlastně se zdvihla velká vlna, velká bouře vlastně ve Velké Británii kvůli tomu, že si konzervativní vláda dovolila otevřít novou grammar school, což je vlastně obdoba víceletého gymnázia, českého víceletého gymnázia. Po 50 letech téměř otevřeli novou grammar school, která vlastně umožňuje to též. A vlastně vzbudilo to velkou vlnu nevole, hlavně že vlastně z té levicové části spektra, protože si myslí, že to vlastně není správně. Jo? Oni tady je neruší, oni tam ty školy v tom systému fungují, ale byly jakýmsi způsobem vlastně limitovány, že vlastně v tom, aby se otvírali další. Takže je samozřejmě pravda, že víceletá gymnázia jsou významný problém, který si tady tenhle vzdělávací systém nese. A zase pokud bych se zase obrátil k tomu Finsku, tak když se podíváte na jejich základní vzdělávání, tak tam neexistují víceletá gymnázie. Prostě existuje jednotná základní škola, a tam prostě tu navštěvují všechny děti a zcela systematicky podle spádovosti. Jo. Takže možná to je určitý recept, jak snížit sociální nůžky reprodukované vzdělávání.